Ahoj, Još ty. Ale prosím tě, měl bys dneska chvilku? Já bych se s tobou chtěl vidět. Aha. Normálně přijdeš tam dolů do té restaurace, jak je tady v hotelu, ano? Aha. Já už se chystám. Aha. Jo, dobře. Tak se tam uvidíme. Pačko. Hozo, halo, ty prasák jeden, musím, svoj ty čovka jadla, aj by som to po tebe. Všetko trvalo môj make-up.